Tady jednotka Scorpio. Utrpěli jsme velké ztráty a potřebujeme evakuovat z mostu. Skorpione, ve vaší oblasti nejsou evakuační jednotky. Zajistěte řídící místo z mostu a vyčkejte. Zajistit most? A jak to do hajzlu máme udělat? Jsme jen dva. Vydržte, Scorpione. Evakuační jednotka je na cestě. Velitelství konec. Byli jsme přepadeni. Jo, musel bys vidět, co ty zmetci udělali se zbytkem naší skupiny. Teď se snažíme o to vypadnout. Kejne, jestli hledáš další věž, tak pojď s námi. Máme rozkaz zajistit řídící centrum mostu. Můžeš se tam dostat na dráhu. Poslouchej, to je naše jízdenka z pekelný díry. Do hajzlu, to je transport z trochu, pozor! Tady. Vytáhl jsem to z mrtvýho Stroga. Zdá se, že to funguje na tvou zbraň. Vyzkoušej to. Jsi zraven? Tak do toho. Okay.
Morrisy, tady zase Cortez. Jsem u křižovatky dráhy, ale bude to ještě chvíli trvat, než se dostanu ke zpracovací věži. Rozumím, snaž se tam dostat co nejrychleji. Morris, konec. Máš štěstí, že jsem tě nezastřelil, když jsem viděl tvůj strokovský ksicht v zaměřovači. A kdybych tě zabil, prohrál bych sázku s Roucem. A to nechci. Jsem na cestě do zpracovací věže, nechceš se ke mně připojit? Ale než vyrazíme, musíme ji nastavit správným směrem. Vyrazíme a uvidíme, jestli najdeme řídící místnost. Thank you.
se nám podaří natočit kabinu. Thank you.
servisní jednotky vyslány k poškozené trati. Vylekejné, trať je opravená. Vrať se ke kabince a můžeme se vydat na cestu ke zpracovací věži. Omlouvám se za stav té kabinky, byla poškozena a nejede naplno.